Vašo, jak hodnotíš výhru nad Radomjakem? No tak samozřejmě kladně, tak je to furt herní soustředění, furt máme ještě jako dost času do ligu, ale myslím si, že první, druhý poločas jsme hráli ve dvou jedenáctkách a zvládli jsme oba poločasy podle mě jak takticky, tak vlastně i po nějaké jakoby fyzické stránce, takže určitě za nás jako spokojenost. Povzbudilo nás hodně to, že jsme vlastně dali rychlej, nebo že ty jsi dal rychlej gol hnedka na začátku druhé půle? No, tak určitě to něco muselo nastartovat, tak může to být, asi jo, může to být ten klíčový moment, kdy jsme se dostali do hry a začali jsme si víc věřit a musím říct, že já už jsem taky potřeba, abych toho gola dal po té další době, takže jsem rád, jsem spokojený. No na to jsem trošku narážel, jako jestli i tebe to uklidnilo vlastně po tom, co jsi měl takovou smůlu vlastně v zakončení. No tak určitě, tak prostě někdy to tak je, že prostě přijde nějaká fáze, kdy prostě nějaký ten zápas gol nedám, no, takže já věřím, že to načasuju nějak na ligu a teďka, že jsem to protrhl, takže já jsem, musím říct, spokojený, měl jsem tam i další šance, které se daly vyřešit určitě líp z mýho pohledu, ale jsem rád i za ten gol. Tam byla jedna přihrávka z levé strany, vlastně tam ti chyběl kolik, 2 cm? No, tam, já jsem tam měl jít už do skluzu, já jsem čekal, že to bude blíž ke mně a že to vlastně jakoby dáme stoje, ale myslím si, že kdybych tam šel do skluzu, tak bych to určitě nějak jako stečoval a tam už prostě to je o tom, jestli tu bránu se trefí nebo ne, když se to brána trefí, jak to je gól, ale bohužel se nedošel. A navyknutí si zpátky na přírodní trávu, bylo to problematický nebo v pohodě? Jo, tak pro mě musím říct těžší, protože jsem měl trošku problémy v koordinaci, jak to někde bylo, někde to bylo prostě hodně měkký, se to trhalo, někde to bylo zase tvrdší, takže bolej mě z toho nohy, abych řekl, ale to si zvyknem.